Doby, kdy byl obecní rozhlas technickou špičkou, už jsou dávno pryč. Dnes je nutné držet krok s dobou a modernizovat fungování celé obce, a to včetně komunikace s občany. A víte, jak poznáte moderní obec? Takže využívá digitalizaci. A to úplně všude. V komunikaci s občany, usnadnění běžné agendy a hlavně ke splnění všech legislativních povinností. To máte například web, digitální úřední desky, komunikace s občany pomocí SMS, e-mailu, mobilní aplikace anebo sociálních sítí. A nebo taky vizuální identitu. Rezervační systém, rozklikávací rozpočet, elektronickou spisovku či listinné skartační řízení. Prostě je toho spoustu. A jak to mají obce vlastně zvládnout? Jednoduchá odpověď. Galileo. Tak například vědí u vás v obci o té plánované odstávce elektřiny opravdu úplně všichni? Že nevíte, o jaké odstávce? No tak to se k vám asi tato informace nedostala. S propojeným řešením od Galilea byste však o ní určitě věděli. V naší obci Radovesice komunikujeme s občany výhradně přes informační systém Galileo. A je to perfektní. Aktivně tento systém využíváme a jsme s ním nadmíru spokojení. I naši občané si chválí včasné informování. No tak to vidíte. Jak jednoduché, že? Jeden systém, jedna informace na jedno kliknutí ihned na více místech, která si zvolíte. S Galileo Corporation spolupracujeme moc rádi a naší spolupráce si vážíme. Je to společnost, která své služby poskytuje velmi kvalitně, a to nejen ve smyslu výsledného produktu, ale také v přístupu konzultantů, techniků a servisních pracovníků. Od prvotních informačních schůzek, přes konzultace, tvorbu webových stránek i komunikační nástroje pro občany až po digitální úřední desku jsem byl vždy spokojený a nadšený. V Galileu je skvělý tým lidí, kteří se o obce, školy, starostky, starosty a jiné nadstandardně starají. Tým lidí, který neřekne ne, nejde to, nelze, ale naopak hledá možnosti, jak víc vstříc a jak by daná záležitost byla možná vyřešit. Vždy, když je nějaký problém, dovolám se technické podpoře, která mi lidsky vše vysvětlí a můj problém vyřeší. Jsem rád, že se společností, jako je tato, můžeme spolupracovat a věřím, že to bude trvalé. Žít v moderní obci je prostě radost. A starostovat v ní je ještě větší. S Galileo ekosystémem máte vše pod jednou střechou. A spokojení budou všichni. Občané, zastupitelé, úředníci i starostové. Kompletní digitalizaci, legislativu i samotnou obsluhu zvládnete snadno díky týmu konzultantů, kteří vám budou kdykoliv k ruce. A jako věrného přítele na telefonu získáte technickou podporu, které se dovoláte, která mluví lidskou řečí a která vám vstřícně vždycky pomůže. A i díky tomu důvěřují tisíce moderních obcí Galileu již přes 20 let.